Naším dalším hostem je pan Jiří Werich Petrášek. Pan Petrášek Jiří Werich. To Werich jste si tam dal v poslední době až, ne? To jsem si tam nedal já, to mi tam dala média. Média, když vás objevili vlastně jako nemanželskýho syna pana Jana Wericha. Ano, je to pravda. Koukám, že šampaňský je jenom pro hvězdy. Ano, jo? Tady ne jasně, pro hvězdy, jasně, ale jo, můžu vám... Jasně, jo, jasně. Děkuji, děkuji. To děkuji, je jenom pánové. Pro pěvce. Ano, jistě, samozřejmě. Ale můžu vám dát tohle, jestli Znám chcete. Jednu dívku, to má ruka. Co vy byste pro chlas neudělali? Takže já jsem nereagoval na tu otázku, že jo, protože žíznivě jsem... Jestli máte chuť, tak já pil z téhle strany, můžete pít z téhle strany, ale já to připravil. Takže jako bychom byli švagři. No, to bych možná ani nechtěl, takže si dejte to. Děkuju. No, ale tak vy jste to objevil sám kdy, nebo lépe řečeno... To potvrzení, že jste synem Jana Wericha, takže já jsem máte odkud? Já jsem nejdříve objevil to, že jsem byl počat, aniž bych věděl, že jsem to já. Skutečně. Což ale má většina lidí, když jsou počatý. Jistě, samozřejmě. To přesně není výjimečný zážitek, tak, já si to tak, taky nepamatuju. Já si to právě ale pamatuju. Když jste byl počat? Samozřejmě. Jo, protože to je nezajímavost, je v tom, že Jana, dcera Jana Wericha, píše v jedných memoárech takovou krásnou větu. Táta mě často nechával Praze na ulici a zmizel na dlouhou dobu některým z domů. Takže takhle já jsem začal. A to je vaše teze. To je moje teze, ano. No, to přesně nemusí tak. Být. To nemusí být, mohlo to začít třeba někde úplně jinde, třeba na pláži, to je pravda. Ale počkejte, jak jste to vy zjistil? Ano, jak jsem to já zjistil. Existují takové tři momenty v mém životě. Jednak já jsem žil v rodině proto Petrášek, která mě vychovala, měl jsem hrozně fajn rodiče. A moje matka si to asi nechtěla vzít sebou do hrobu, takže ona mi to sdělila, zcela oficiálně mi to sdělila, ale až po smrti Jana Wericha, asi zřejmě proto, protože ono je asi těžké pro rodinu, když tam vyrůstáte, abych jim potom řekl, mami, ty nejsi moje máma. Tak já proto mám určitý pochopení pro tyhle problémy. Já jsem také zjistil, že nemáme jenom stejnou sklenku. No. A teďko jako... Ano, jistě. Takže jste věděl, že ke mně můžete být úplně odepřený. To je výborný. Mně se můžete svěřit. Ano, naprosto se vám v této chvíli svěřuju. Dobře, čili takže, maminka to vlastně... maminka mi to řekla. Samozřejmě to byl pro mě takový zlom, protože samozřejmě se dozvíte, že nejste v té rodině ten, kdo si myslíte, že jste. Ale nakonec jsem to nějakým způsobem samozřejmě dokázal strávit. No pravda je taková... Zjistil jste, že máte slušného tatínka, ne? No ano, určitě. Myslím si, dokonce jsem zjistil, že asi humor mám po něm a že jeho moudro se během dalších 20 let zřejmě dostaví. Aha. Takže... Že jste plný očekávání. Jsem plný očekávání, ano tak. A očekávám to. No a když tohle to přišlo, tak jsem si samozřejmě i trošičku papírově ověřoval věci. Aha. Ne kvůli baráku na Kampě, na to nemám nárok, protože jsem vyrůstal jinde. Ale... To už jste si zjistil. To už jsem si zjistil. No hlavně jsem zjistil, že bych neměl ty miliony na ten stav, jak ten barák vypadá. Ano. Takže takhle, no a později teda jsem zjistil, jak to je skutečně i podle papíru. Já jsem se dokonce první rok života jmenoval stejně jako vy. Ne Kraus tedy, ale Jan. No, teď se mi ulevilo. A já už jsem v tomhle vynervovaný. Samozřejmě, no. Tady by to... Když my jsme tak nějak stejně staří, tady bych těžko mohl říkat tatínku, že? Já vím, a já už jsem tam tak zblblej, že bych se nedivil. No, a takže takhle jsem zjišťoval a pak jsem teda zjistil, že to tak skutečně je, že jsem byl bohužel, protože jestliže starší ženatý pán má mladou milenku, stává se to v životě, vidíte? Ne, nekoukejte na mě a mluvte.
Možná se to stává v životě, vidíte? Takže samozřejmě jsem byl jaksi odložen do kojeneckého ústavu. Odtamtud si mě vzala rodina Petráškových a rozhodnutím lidového soudu potom jsem se stal Jiřím. To už není po Voskovci, já si myslím, že už to je jenom tak, že to naši chtěli. To určitě ne. Takhle zamotaný příběh to zase není. A kolik vám bylo, když si vás vzali rodiče? Když si mě vzali, tak mě byl necelý rok. Necelý rok. Udělali ze mě Jiřího a od té doby jsem tedy jako Jiří. No a s tím jsem se teď smířil, s tím žiju. Když to vytáhl bulvár, nevím odkud, ale vytáhl to bulvár, tak jsem se začátku bránil i ve vztahu prostě ke svým rodičům nebo matce. Otec zemřel, když mě bylo 14. Nechtěl jsem prostě, aby to bylo nějaké pro ně i složité. No maminka potom zemřela, oni to vytáhli znovu. No tak jsem se k tomu potom přihlásil, protože když jsem začal později dělat věci jako dubbing a režírovat divadlo a moderovat, no tak jsem si říkal, no tak když se nemám nakonec za co třeba úplně stydět. No to opravdu myslím, že ne. No, takže jak si z tohohle toho důvodu, tak toto je a přihlásil jsem se k tomu. Ale třeba, že jste podobné Janu Verichovi, řekl vám někdy někdo, nebo že... Takhle řekl, no tak já si myslím, třeba děti, když to vidí na obrazovce, říkají, hele děda, už si taky tak starý jako on. Někdo mi říká, dej si na růst plnovou a tak dále, jo, a ty váčky a ty vrázky, tak, ale já, mně nejde o nějaký podobenství Verichovský vůbec ani trošku. Já si myslím, že hrozně fajn je to, že člověk má ten humor v sobě, že to člověčenství v sobě má a ta moudrost, jak jsem říkal, třeba taky přijde. Takže, ale změnil se mi, život se mi změnil, ne proto, že by byl člověk nějaká celebrita nebo VIP, to vůbec ne, ale život se mi změnil v tom, že mě začínají srovnávat, jako porovnávat, jo, a tak dále. Teď jsem hrál nějaké divadlo, hrál jsem tam majitele nějakého penzionu a vyšel článek toho podobenství, hele, Verich se vrací na scénu, tak dobrý nejsem, to říkám předem. To ono to skoro nejde. Ono to skoro nejde, protože kdo by mohl být lepší, než Verich byl, ale prostě nějaké to tom podobenství. A jaký vy máte teď k tomu vztah, když víte, že to vlastně byl váš otec? Jako dřív jste to asi nevěděl a Vericha jste znal, že jo? Jo, dřív jsem to nevěděl, ale prostě Vericha jsem znal. Teď je to takový jinaký. Teď se na to dívám tak, jako někdy si i říkám a vůbec nechci tím ublížit rodičům, kteří mě vychovali, protože výborně mě vychovali, dali mi vzdělání, všechno, ale někdy si říkám, je to škoda, že jsme se třeba v životě nemohli setkat a trošku si o věcech třeba popovídat. A někteří moji přátelé velice kladně na to reagovali, já mám třeba prýma kamarády ze základní školy. Víte, s kým jsem seděl v lavici na základní škole? Já bych chtěl říct Voskovcem, ale nemůžu. To jste mě teda zařadil do věkové kategorie. To vám pěkně děkuju. Ne, já třeba jsem měl zajímavou spolužačku, my jsme seděli v lavici s Martinou Navrátilovou. Aha. Světovou tou teniskou. No to já znám, mě nemusíte říkat, že proháněli, Martina. Proháněli jsme holky. No a prostě... Mně se na Martině líbila... Se vám možná ozve teďko, no, to je... To je výborný, no. Takže je to 5 kilo pro rejžu, aby se to vystřihlo. Takže chci říct asi takhle, ona je opravdu skvělá, když už o ní mluvím. Mně se na ní líbí jedna věc, ona kdykoliv přijede, tak se sejdeme. Za parta spolužáku je to skvělý a ona mluví nádherně česky. Ano. A to se mi líbí, protože ano. Znám lidi, kteří tam byli 2 měsíce, říkají, já jsem velmi rád, že jsem se vrátil do České jo, republiky. Jo, to jsou tyhle, ano. A vy máte děti? Já mám děti, co dvě. Co ty děti na to? Děti to berou úplně v klidu. Jo. Děti pustí se televize a říkají, hele děda, jo, v pohádce. Podívej se, tady už byl starý, už vypadáš stejně. Když si necháš narůst plnovou, z váhu máte stejnou, to je nesmysl, protože já mám váhu dobrou, já mám výšku špatnou. Já mám váhu úplně akorátní, ale podle body mass indexu bych měl mít 213 cm. Takže já jsem jenom nevyrost a za to nikdo nemůže. Za to nikdo váha nemůže. Váha je perfektní. Perfektní. Jiří Verich Petrášek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.
nemohla byste se přimluvit u těch katolíků, já jsem církev Československá husická, aby se nám omluvili za upálení mistra Jana? Tam si dejte bacha, nebo vám ještě naúčtujou palivo. Ty jsou teď rozjet. Budete platit dříví ještě. To bych neskoušel. A když tak si to vyříte někde na senioráku.